Rozkvetlé růže přilákaly do Královéhradeckého rozária v uplynulých dnech desítky lidí. Rozárium je neveřejné a je zpřístupněno pouze v době dnu otevřených dveří v druhé půli června. Krásu nejrůznějších druhů růží přijeli do Hradce Králové obdivovat návštěvníci z Česka i zahraničí. Ale líbí se mně to tady, líbí. Je to fajn, že to tady pěstujou a že teda dělají lidem radost. Líbí se mi to. Když jsem byl členem Roza klubu, teďka už na svůj věk už jako nemůžu a s tou starou gardou jsem tady byl. Každopádně asi je to dobrý tohle ukázat lidem. Jo. Určitě. Rozárium každý rok udílí ceny nejkrásnějším růžím. Absolutní vítězka získává titul Zlatá růže města Hradce Králové. Oceňovány jsou i další růže formou čestného uznání. Rozárium bylo založeno v roce 1972, má plochu zhruba 2,5 tisíce metrů čtverečných. Rozárium je jediné svého druhu v České republice.